Vítejte u pondělního novinkového souhrnu. Máme vy za sebou víkend, před sebou celý týden, nabitej nepochybně dalšíma recenzema, novinkama, aktualitama, streamama. Už v tuhle chvíli víme, že nás to čeká hodně a i z toho víkendu k nám připutovala celá řada zpráv, aktualit, zajímavostí, které jsme nestihli vměstnat do toho pátečního souhrnu, případně se ještě nestali. Tak pojďme do toho, ten týden asi bude stát za to. Já s dovolením začnu hrou, o které už jsme tady nějakou dobu nemluvili, ale přesto po každý, když jsme ji tady zmínili, tak vzbudila ve značné části našich fanoušků a ostatně i v nás samotných pozornost. Tou hrou je Lies of P, jeho korejská souslek, záležitost, která si co by inspiraci půjčila příběh o Pinokiovi. Určitě jste už od nás o ní slyšeli a vy mohli jste sledovat prostřednictvím našich zpráv na nějaký videa, který se objevovaly, ať už ty oficiální trailery, nebo pak co přicházely i různé gameplay ukázky už máme určitou představu o tom, jak se tato temná vize pohádky o klukovi ze dřeva, který se snaží stát chlapcem, vlastně vyvíjí v podání jeho korejských vývářů ze studia ze studia Round 8 a vydavatelů ze studia nebo ze společnosti Neovis. No ale teďka po té sadě takový ty vizuální nádhery a sem tam nějakých informací přichází rozhovor s creative directorem téhle hry Choi Jiwonem, mluvil s redaktory magazínu Prankster One. One a vlastně v tom rozhovoru, který je poměrně dlouhý, tak pustil do světa pár takových docela pěkných detailů, který si tady projdeme v nějaký takový kondenzovaný formě. Samozřejmě vás vybízím k tomu, abyste si přečetli celý ten rozhovor, je docela příjemný. Tak v první řadě, co se objevovalo často v těch titulcích zpráv o tomhle tom rozhovoru, je, že ta hra bude mít kolem 30 až 60 hodin. To je poměrně solidní porce, ale je to jak záležitost, takže v tomhle ohledu víme, že ty hry bývají poměrně rozmáchlý a určitě pro každý v souvislosti s tím, jak to umí hrát nebo kolik tomu věnuje péče, ta hratelnost se může dost významně lišit. A proto je ten rozptyl docela značný. 30 až 60 hodin, v podstatě dvojnásobek toho času, po který byste mohli v téhle hře zase strávit, pokud byste hledali všechno a chtěli to dokončit. Ty redaktoři se Choi ptali, jak vymysleli to, aby udrželi hráče pořád v pozoru nebo ve střehu, čím ty hráče chtějí potěšit v těch jednotlivých úrovních, že budou chtít hrát třeba i 60 hodin, což pro někoho může být poměrně dlouhá doba. A na to má v podstatě Choi Jiwon takovou odpověď neodpověď. On říkal, když se tím zamýšleli, chtěli prostě hru, která bude trochu delší, protože ten příběh chtěli pěkně roztáhnout a zároveň dát hráčům taky ten sandbox ve smyslu toho, jak budou přistupovat k těm soubojům, soubojům s bossy a tak dál. A on říká, že si myslí, že výsledkem je hra pro lidi, kteří mají rádi krátké hry, i pro ty, kteří mají rádi dlouhé hry. To je takový trochu zvláštní, ale on na to odpovídá docela prozaicky. On říká, že pokud jste ti, kdo prostě máte rádi uh, takovéhle hry a chcete v nich trávit čas, tak určitě nebudete zklamaný. Uh, opravdu můžete strávit několik desítek hodin, než to dokončíte. Ale pokud právě patříte těm lidem, kteří nemají tolik času nebo nechtějí trávit tolik času s hrama uh, a prostě mohlo by to nějakým způsobem odradit, tak on říká, že tu hru strukturujou do takových jednotlivých segmentů, které jsou přibližně 10 hodin dlouhý a každý z nich je odlišný. Uh, jiný mechaniky nebo mechanismy, jiný prvky, jiný druhy nepřátel, na který musí uplatnit jiný přístup. A že to vlastně jde v hlavě přepnout, jako že to jsou tři odlišné hry, které ty můžeš projít a vlastně máš ten ucelený zážitek. Takže to říkal, je takový nějaký vnitřní systém. Jestli to bude fungovat ve skutečnosti, těžko říct, každý to asi bude pak hodnotit jako, jako jeden celek. Dál mluvil Choi Jivon o inspiraci a tam rozhodně nesklamal hráče, kteří mají rádi produkci From Software, protože on řekl, že jednoznačnou inspirací pro tu hru je Elden Ring. Mohlo by se to zdát trochu zvláštní, protože není tak dávno, co Elden Ring teprve vyšel. Nicméně Lies of P je ve vývoji už necelý tři roky, což se může zdát poměrně hodně, ale vlastně ne tolik na to, aby se stihl určitě Choi Ji-won nechat právě ovlivnit tím, co bylo o Elden Ringu známo, třeba ještě předtím, než vyšla ta hra. Ale pak přiznal a potvrdil, že když vyšel Elden Ring, tak prý ho studoval, a učil se z něj opravdu dlouho a opravdu podrobně. Takže pokud máte Elden Ring pokud vám sedl ten systém, tak s největší pravděpodobností vás bude zajímat v tomhle ohledu i Lies of P. Ale aby nemluvil jen o těch South like hrách, byť samozřejmě přiznává, že je to South like záležitost, tak řekl, že třeba jednou z velkých inspirací je i taky série The Legend of Zelda. Už úplně nerozebíral v jakém ohledu, ale asi to možná může být nějaký budování toho světa, ty postavy, možná i některý zvraty, které jsou spojený právě ze série The Legend of Zelda taky. Jinak co se týče toho vývoje, tak na hře v tuhle chvíli už pracuje 100 lidí, to číslo samozřejmě postupně rostlo, ale vždycky prý bylo poměrně vysoko v porovnání s tím, co bychom třeba očekávali od nějakého dvouáčkového týmu, řekněme. Ale sám ten creative director se tak trochu vyhýbal té vlastně definici, kam spadá Live of P. Já myslím, že minimálně tím vizuálem určitě se dotýká tříáčkové produkce. Je takový podobný případ pro mě asi jako playtail zhruba tak to na mě působí a samozřejmě pak bude záležet i na té hratelnosti. A potvrdil, že v tom týmu každý den tam pracuje tak se skutečně nenudí, že oni opravdu jsou opravdu zapálený pro tu hru, uh, takže jej vyvíjejí, jsou rádi, on sám říká, že je to pro něj takový jeho dítě, takže on samozřejmě žádnou frustraci nebo uh, nějakou nudu během toho vývoje nezažil, ale přiznal nebo naznačil, že v určitý fázi toho vývoje, ne tak dlouhýho, jak už jsem vám před chvilkou říkal, tak uh, prý údajně došlo nějakou krizi, v rámci který se jako museli uh, sednout, vyřešit nějaké věci a zajistit podle uh, slov creative directora, aby ta hra prostě dopadla dobře. Takže udělali tam nějaký uh, věci. No a pak taková poslední část, nebo možná jedna z posledních částí, se točí kolem té vydatelské společnosti, mnou už zmiňovaný společnosti Neovis, jeho korejský, uh, kterou, a tam to říká ten redaktor, který pokládá ty otázky a říká to celkem upřímně, on říká, tuhle společnost prostě lidi moc neznají. Jo, jako neberte mě úplně špatně, ale tady prostě na západě Neovis moc jako neznáme, takže uh, jestli to může představit. A v podstatě uh, řekl, že mm, mu to nějak jako žili netrhá, že tu společnost nikdo moc nezná, uh, mimo třeba Jižní Koreu, potvrdil že Neovy se zaměřoval na mobilní segment a že vlastně pro ně Lies of P je takový jako první velký projekt na velkých platformách, zároveň riskantní projekt, což ty společnosti nedělají rádi, rádi a právě proto si toho studio Round A považuje a říká, že jsou velice rádi, že do tohohle z toho jako rizika obchodního, řekněme, ta společnost šla, že je podporuje a taky věří, že jim můžou na oplátku, kromě případného nějakého finančního výdělku, až se ta hra bude prodávat a pokud bude dobrá, takže ji můžou dát i vlastně dárek v podobě zvýšení reputace, protože o Neovis se mluví v souvislosti s Lies of P, tak jak se ta hra prezentuje, samozřejmě to jsou spojené nádoby, takže Neovis taky samozřejmě pracuje na tom, aby o té hře bylo známo a vědět, no a v tom dohledu prostě si jednoduše myslí autor Lies of P, že to bude fungovat. No a to je v zásadě všechno, na úplném konci řekl, že nechtějí skončit u Lies of P, už teď, že ví, že mají připravený nějaký příběhový rozšíření, nutně nezmiňoval, že to vyjde v podobě nějaký expanze nebo DLCček, ale že ještě pracovat s tím příběhem Lice of P a že mají i nápady na nějaké pokračování. Říkal, to může být třeba Lice of K nebo Lice of X, ale to myslel spíš v žertu. Každopádně o round 8 uh, uslyšíme nepochybně, uh, pokud se Lice of P projeví jako povedná záležitost další novince máme něco pro virtuální strategie, zejména ty, kteří hrají na konzolích, přestože nemají zrovna na růžích usláno, protože na konzolích tolik těch konzolí, teda těch strategií samozřejmě nevychází, nicméně to portfolium už brzo rozšíří budovatelská strategie Ano 1800 od studia Blue Byte a Ubisoftu, která debitovala už v roce 2019. Od té doby se dočkala celý řady DLCček povedených až dosud, ale byla k dispozici výhradně na PC, respektive na Windows No a teďka vydavatel láká konzolový hráče na to, že se i oni dočkají. Autoři v posledním komunitním update uvedli, že jsou nadšení, že můžou oznámit, že část jejich týmu už nějakou dobu pracuje na tom, aby přinesla základní verzi, a to je důležitý tohoto titulu na PlayStation 5, Xbox Series, ale ne na tyhle ty dvě konzole, ale taky streamovací službu Amazon Luna. Možnost osáhat si tu zkušební verzi přitom nebudou mít fanoušci daleko. Studio totiž současně oznámilo, že potřebuje pomoc fanoušků s technickým testem, který se uskuteční už v listopadu. V tuhle chvíli je možné se do něj přihlásit. Na webu Ubisoftu podléhá pochopitelně jako obvykle smlouvě o mlčenlivosti. Do toho testu ale vývojáři zvou majitele PlayStation 5 a Xboxu Series, nikoli uživatele Amazonu Luna. I když výváři ví, že hráči mají nepochybně další otázky, tak je žádají o trpělivost, další podrobnosti o Ano 18 Console Edition, což by měl být oficiální podtitul, přinesou až začátkem příštího roku. Roku, a tak se zatím musíme spokojit s tím samotným oznámením. Bohužel nemáme k dispozici žádný video, ani screenshoty, ani žádný doplňující informace. Maximálně spekulovat můžeme třeba i o tom, jak se výváři vypořádají s ovládáním, případně s uživatelským rozhraním a zda se něco na tom bude ve srovnání s tou PC verzí měnit s ohledem na použití gamepadu. Já jsem hodně zvědavý, protože jak ta strategie bobtná v těch letech, co je aktivní, tak je fakt hodně bohatá a to uřídit i na PC. Všechny ty části, nový svět, starý svět a, uh, a tak dále bývá by dost složitý, takže jsem na to dost zvědavý, jak to právě v tom smyslu ovládání zvládne. Tady se mluví o té základní verzi, takže je vysoce pravděpodobný, že dorazí na ty konzole máš nech, nejdřív jasný. hra jako taková hmm. a na DLCčka případný, jo. možná až později dojde řada. Tak teďka pojďme k dalšímu tématu. Zase trochu nepříjemnost. Budeme se opět bavit o tom incidentu kolem dubbingu hlavní postavy ve hře Bayonetta, tedy té Ambra uh, Witch jménem Bayonetta. Uh, my jsme tohle téma tady rozebírali na několikrát, takže teď vezmu jenom telegraficky ty věci, které se odehrály a dostaneme se k tomu aktuálnímu novému vyjádření té původní daberky Heleny Taylor, která ale Bayonetu nedabuje, protože ji nahradila Jennifer Hale. Uh, celý tenhle incident odstartovali videa, myslím, že to bylo minut minulý víkend víkend, už vlastně minulý. už, jo, bylo to minulý, ale stalo se toho tolik, že mám pocit, že to byly dva týdny, tak minulý víkend se na Twitteru Heleny Taylor objevily tři videa, ve kterých tahle daberka vlastně se vyjádřila v tom smyslu, že jí Platinum Games nenabídl adekvátní finanční ohodnocení a tím pádem, že odmítla tuhle tu roli, když samozřejmě chtěla, vyzvala dokonce k bojkotu uh, vlastně té hry jako takový a trochu se tam navezla i do Platinum Games, uh, i případně do Jennifer Hale, co by nový daberky. To se lidem uh, bylo, takže podporovali ve značné míře to, co Helena Taylor říká. Následně se k tomu vyjadřovali určitý strany, vyjadřila se Jennifer Hale v tom ohledu, aby hráči jako zachovali určitý nějaký dekorum a samozřejmě mysleli na to, aby byli slušní mezi sebou, že nechtěla napadat samozřejmě žádný kolegy a tak dále a že na té hře rozhodně nepracuje jenom jeden člověk, takže aby hráči to nebojkotovali. Pak přišlo vyjádření přímo od Platinum Games, kteří vyjádřili podporu Jennifer Hale a v podstatě řekli to stejný, aby jako už hráči se trochu uklidnili a uh, brali to, brali to prostě nějak jako víc s klidem, aby uh, rozhodně na nikoho neútočili a na jednotlivý vojáře. Byl do toho zamíchaný i Hideki Kamiya, který mu na chvilku pozastavili účet na Twitteru kvůli tomu, že blokoval některý nepřímý reakce. To bylo to, co jsme tady uh, řešili. Uh, úplně naposledy se ozval Jason Schreier, že oslovil nějaký dva uh, anonymní, tedy anonimně vystupující zdroje obeznámený s celou tou situací a ty mu měli říct, že Helena Taylor to neřekla tak všechno úplně správně. Ona tvrdila, nebo uh, operovalo se s tím, že jí 4 4000 dolarů za to, že bude dabovat tu postavu. Ale Jason Schreier na základě těch informací, těch zdrojů řekl, že to bylo sice 3 až 4 tisíce dolarů, ale za jedno sezení, za jednu natáčecí nebo za jeden natáčecí den a těch dnů mělo být minimálně pět. Takže vlastně v násobku by měla tady Helena Taylor dostat 15 tisíc dolarů. K tomu ona se vyjádřila, řekla, že je to lež, že se tímhle s tím jenom kryjou vlastní zadek, cituju, a dál už je o tom nechtěla bavit. Teď ale přichází to aktuální vyjádření, který je teda plný různých takových jako já nechci říct, že lží taky, jo, ale tak jako polopravd nebo snahy vyvrátit něco, co na internetu je obtisklý a vyvrátit se příliš nedá. Tak já to budu spíš citovat, aby jsme se nedostali někam, kam se dostat nechcem, aby jsme byli přesní. Tak Helena Taylor na svůj Twitter před doslova několika hodinama umístila něco následujícího. Dostalo se ke mně, že o mně lidé mluví jako olhářce a zlatokopce. Cítím potřebu hájit sebe i svou reputaci v tomto odvětví. Jak jsem řekla ve třetím videu, nabídka byla příliš nízká. Nabídli mi celkově 10 000 dolarů. Pamatujte, Jedná se o 450 milionovou sérii, tím ona myslí, že uh, dokázala utržit 450 milionů dolarů a nepočítám do toho merch. Pak jsem napsala v Hideki Hidekimu Kamiovi, zeptala jsem se ho, nakolik si mě váží, myslela jsem, že jako kreativní člověk mě pochopí, odpověděl, že se mě váží opravdu hodně a že fanoušci moc, moc chtějí, abych Bayonetu mluvila. Pak mi nabídl extra 5000 dolarů. Uh, co se týče nějakého tohohle vyjádření, nebo tohohle vyjádření konkrétně, tak uh, ona uvedla na konci, že, mu uh, Hideki, třeba, že jí Hideki Kamiya uh, nabídl 50 000 dolarů, ale tam to je jako překlep, to prostě všichni chápou, Myslím tím 5 dolarů, ale ve skutečnosti v tom třetím videu, na který ona se v tom novém vyjádření odkazuje, vůbec neřekla, že by jí nabídli, že by jí nabídli, abych to řekl správně, 10 tisíc dolarů celkově, to vůbec neřekla. Ona naopak řekla, že jí nabídli 4 tisíce dolarů za celou práci, a že to má být jedna jedna platba, jo? Takže hmm. to vlastně už tady nesedí absolutně. A uh, co se týče vlastně toho dopisu Hidekimu Kamiovi, který se jí měl jako uh, odpovědět zpátky a nabídnout ty těch 5000 dolarů, tak to taky nesedí, protože ona řekla, že když se mu skutečně ozvala, kontaktovala ho pomocí nějakého překladatele, tak on jí nabídl ty 4000 dolarů za to cameo, o kterém mluvil Jason Scherer na základě těch svých zdrojů, takže tady to začíná jako padat do sebe. Nicméně na je ještě pokračuje. Uh, tu nabídku, Platinum Games jsem tedy odmítla, pak jsem od nich neslyšela nic 11 měsíců, pak mi nabídli 4000 dolarů za několik větiček a uh, pak uh, akorát přicházely další lži o nějakým násobku krát pět za nějaký natáčecí dny, tím naráží na ten článek Jason Schreiera, uh, nebo na nějaký prodloužený vyjednávání se mnou, který nikam nevedlo, říká. Uh, pak se jí nelíbí, že lidi mluví o tom, že si řekla o 250 000 dolarů, to nevím, kde se objevilo, to jsem ani upřímně nedohledal, ale to samozřejmě chápeme, že je hloupost. Ona říká že je týmový hráč, že, uh, že chtěla jenom férový ohodnocení s ohledem na hodnotu té hry, se kterou teda neustále operuje a říká, že to je 450 milionů dolarů, což mimochodem taky asi není úplně pravda, uh, protože ta částka, ale jsme podle nějakých odhadů za Bayonetu 2 ve smyslu jako příjmu se jako půl miliardě dolarů neblížila. Bylo to asi kolem 150 milionů dolarů ve smyslu jako hotového zisku. Takže to taky je trochu na vodě. No a pak jsem hájí tím, že vlastně chtěla trochu víc peněz, protože za první hru jí dali 3000 liber, Teda je Britka, takže operuje v Librách, uh, o trochu vící jí dali za tu dvojku. A taky říkala, že jako velice agitovala že, uh, za to, že tu postavu skutečně mluvit chce, že to není nějaký rozmar. Uh, říkala, že prostě od roku 2011 na Twitteru neustále mluvila o tom, že se ráda do toho projektu znova zapojí. A teď se prostě stalo tohle. Takže znova vlastně zmiňuje, že všechno, co říká Patrína si je lež, ale minimálně její nějaký výpovědi, uh, byť veřejný a nějak jako hodnocený nějakým orgánem, ale přesto zpětně jako jednoduše nesouhlasí. Takže vrhá to na celou tu situaci strašně zvláštní světlo, těžko říct, kde je ta pravda nebo jak to vlastně je interpretovaný, ale skoro mi přijde, že prostě ani jedna z těch stran neříká tak úplně to, jak to proběhlo, protože Platinum Games třeba například mluvili o tom, že prostě jako ona prý neměla čas na to dabovat a ona v jednom z těch videí říká, že měla všechno, Kromě, teda, teda, že, že kromě času, pardon, abych to řekl správně, že, že neměla nic jiného než čas, tak a, a že tudíž tam vlastně mluví o tom ušlém zisku. Takže to je nějaká další část, uvidíme, jak se k tomu ještě budou vyjadřovat jednotlivé další strany, pokud vůbec, a je pochopitelný, že Jason Schreier na základě toho tweetu, který ona nebo těch tweetů, který je, uh, Helena Taylor publikovala, tak samozřejmě jako poukázal na ten svůj článek a říká, vidíte, mluvil jsem pravdu, bylo to těch 15 000 dolarů. Další novinka patří remakeu survival hororu Resident Evil 4, protože podobně jako po formálním oznámení remakeu Silent Hill 2, i ten další přenos věnovaný této konkurenční hororové série Resident Evil přinehl s odstupem času nějaký nový zjištění, další odhalení a pochopitelně taky porovnání s originálem, který nemůžou chybět. Takže se vrátíme k této akci a zaměříme se především na ten remake RE4. Momentálně se ostatně těší asi největší pozornosti, pokud jde o to strašení v podání ani obecně. V rozhovoru pro magazín IGN prozradil producent Yoshiakai Hirabayashi, že nová verze skoro vůbec podle něj nespolíhá na polarizující quicktime eventy, neznamená to pro na druhou stranu, že by ve hře nebyly vůbec žádný, ale rozhodně nemají být uprostřed cutscene. Celý tým se prý velmi soustředí na to, aby quicktime eventy implementoval správným způsobem. Podobně jako v případě Silent Hill 2 i pro Resident Evil 4 se objevilo na YouTube kanálu l Analista de Bits nový srovnávací video, opět vám ho vřele doporučujeme zkouknout celý, protože stojí skutečně za pozornost, vedle sebe klasicky staví tu původní a novou verzi, tentokrát to video má skoro 12 minut, protože ten materiál, který jsme dostali v rámci Resident Evil Showcase byl ještě širší a ještě delší než právě v případě Silent Hillu 2, porovnává pochopitelně všechny možné aspekty, není to ostatně poprvé, kdy se na tomto kanálu objevuje právě komparace remakeu a originálu Resident Evil 4. Pokud zalovíte v jeho archivu, najdete víc užitečných videí z tohoto soudku a zdaleka se nemusí týkat jenom těch jmenovaných hororových her, ale i celý řady dalších titulů. Vřele vám doporučuju tento kanál sledovat pravidelně. No a potom je tu ještě jedna informace, která by speciálně mohla v souvislosti s Resident Evil 4 zajímat hráče na PC, protože Capcom oznámil, že Resident Evil 4 v té nové aktuální verzi bude používat Ochranu denuvo, což není ten nejpopulárnější nástroj. Nicméně měli byste to vědět a zařídit se podle toho, pokud z jakýkoliv důvodu se hrám s tou datou podporou a s tím systémem vyhýbáte do doby, než se ho třeba vydavatel zbaví, jak se dříve či později obvykle časem stane. Hmm. Teďka pojďme ke hře Kerbal Space Program 2. Pokud jste fanoušci té původní hry a v roce 2019 jste s nadšením sledovali to oznámení dvojky na Gamescomu, tak vás ale v těch uplynulých letech nečekalo vlastně z toho budoucího pohledu vůbec nic veselého, protože tahle hra byla dohromady čtyřikrát odložená, dohromady o necelý tři roky, ale teď už se konečně na horizontu někde objevují dobré zprávy. A ty dobré zprávy přichází se zveřejněním data vydání. Tato hra Kerbal Space Program 2 v Early Accessu v přibližním přístupu na Steamu vyjde 24. února 2023. Samozřejmě za předpokladu, že se už nic nepokazí. Výváři k této hře vydali obsáhlý video, nebo spíš tomu tomuhle oznámení, obsáhlý video, ve kterém mluví o prvcích té samotné hry, obsahu toho Early Accessu a taky rozhodnutí, proč do Early Accessu vůbec tahle hra míří. A to vysvětlení vás asi napadne. Ten důvod je ten, že jednoduše výváři chtějí, aby se hra Ponořili do té hry v nějakým větším množství a byli schopní dát v podstatě vývářům nějaký, nějaký feedback. Je docela fajn, že jsou taky kritičtí. Sami k sobě, říkají, uvést hru do přiběžného přístupu pro nás znamená přiblížit vývoj té hry, samotné povaze těch, těch zelených panáků, těch, těch kerbinů. A to v tom smyslu, že určitě uděláme nějaké chyby, to vývář říkají, ale že se snaží z toho jako po nějakým způsobem dostat, poučit a tu hru udělat tak dobře dobrou, jak jsou schopní samozřejmě. Pro creative directora Nejta Simpsona a pro jeho kolegy se Kerbal Space Program 2 stal středobodem jejich životů, jak říkají, na několik let a teď si přejou z celého srdce, aby všechno dopadlo dobře a hra se hráčům líbila. Co se týče toho obsahu, tak 24. února, až ten Air Access bude spuštěný, tak se můžete těšit na základní hru s možností vytvářet si ty vlastní vesmírné lodě, rakety, posílat je do vesmíru. Pak dostanete oproti jedničce vylepšený Hraní, na to se můžete těšit. Pak taky rozšířenou možnost cestovat po tom, po tom systému, kde je planeta Kerbal. Dostanete taky sadu tutoriálů a různých dalších způsobů, jak se tu hru naučit, což bylo něco, co té jedničce trochu chybělo. A pak postupně budou přicházet další moduly. Tím prvním tou bude věda, tedy možnost získat nějaké zkušenosti z vašich pokusů s lety do vesmíru a rozdělovat ty zkušenosti do nějakých technologických stromů. Další věcí, která by pak do hry měla přibít, nebo do toho Airlaxesu, tak je možnost zakládat kolony na vzdálených místech ve vesmíru, plus výroba orbitálních prostředků. Dál dojde na mezihvězdní cestování, pak na průzkum nějakých dalších částí vesmíru a sběr surovin pro vývoj nějakých nových technologií. A jako posledním takovým bodem toho Airlaxesu, než bude naplněná plná verze, tak má být multiplayer samozřejmě. Ale to je věc, která ještě může být vzdálená doslova několik měsíců, ne let. že s tím chtějí pracovat minimálně na na ploše jednoho roku, tak uvidíme, kam je to zavede. Samozřejmě ten článek, který provází to video, je i plný takových superlativů, že výváři chtějí vytvořit úplně novou generaci lidí, kteří projeví vášeň o vesmír a tak dále. Ale vzhledem k těm odkladům, vzhledem k těm problémům, vzhledem ke změně vývojářů, zatím nechávám to očekávání dost nízko a nechám se jenom mile překvapit. Tak pojďme na další část a v ní se podíváme na Dakar, konkrétně v případě hry Dakar Desert Rally. A pokud nás sledujete pravidelně, tak určitě víte, že to je titul, kterýmu jsme docela fandili, docela dozvěřili, ale ve výsledku nás bohužel zklamal a odnesl si z recenze jenom známku 5 z 10, protože ten výsledný produkt, který jsme dostali do rukou, se nesl ve znamení nesplněných slibů a velkých obsahových mezer. A právě ty obsahové mezery vývojáři, jak slíbili, postupně si naplánovali zaplňovat a doplňovat jednotlivé části obsahu, které v té základní verzi chyběly v rámci nejrůznějších bezplatných updateů. A jeden z těch prvních důležitých je tady minimálně v PC verzi, kdy už dorazil na Steam, zda se v tuhle chvíli objevil už na konzolích, to si to tou nedokážu říct, ale určitě nebudou hráči čekat dlouho, i kdyby ještě k dispozici nebyl. Podstatný samozřejmě je, co přináší. A jsou to částečně opravy, částečně jsou to právě ty mezery v obsahu a částečně je to podpora nejrůznějších věcí, která právě té základní hře byla taky vyčítaná. Tak když je řeč o té podpoře, tak to můžeme třeba začít. Mnohem širší podpora volantů. Zdálo by se u závodní hry naprosto základní věc, nicméně bohužel v té základní verzi opět. Velký mezery, taky podpora force feedbacku. Opět něco, na co si hmm. hráči stěžovali, co kritizovalo, co jim scházelo. Potom výváři slibují, že zapracovali na chování umělé inteligence. Ještě se k tomu vrátím. Líp ovladatelný by měly být motorky a čtyřkolky. Pravda, ty by si zasloužili další péče, Řada hráčů si na to stěžovalo. No a pak obecně jsou to opravy dalších a dalších věcí. Možná tou nejdůležitější novinkou je ovšem to, že tenhle s tím updatem společně přichází taky první bezplatný DLC, se, který se zaměřuje na tu rozšířenou velkou mapu Saudské Arábie. No a společně s ním vlastně dorazili do těch závodů právě ty eventy, které jsou v tom simulačním režimu a jsou zaměřený na ten skutečný Dakar. Takže by se v podstatě dalo říct, že až teďka se hráči dočkali těch skutečných Dakarů, těch dlouhých relí v rámci ročníku 2020, 2021 a 2022. To jsou teda ty kompletní podniky, které byly závislí na té velké mapě. Vedle nich by mělo být ale možné se konečně v rámci nějaké rychlé hry projet prostě jen tak, nezávazně na těch jednotlivých závodech. Autoři taky rozvádí, pokud jde o tu umělou inteligenci, že když budete závodit proti počítači, takže by měl být schopen lépe předjíždět hráče, využívat jeho chyb, nicméně on předjíždět dokázal počítač velmi dobře už v té základní nebo vydané verzi. Já si to vysvětluji tak, že bude schopen předjet nás, co by živí hráče, bez toho, aniž by nás smet, vytlačil z té cesty a tak dál, protože to byl ten problém. Opravy multiplayeru, tady se jedná o nejrůznější hotfixy, které by měly učinit hru v rámci hraní přes internet pohodlnější. No a v této souvislosti tým Saber Porto poděkoval všem svým fanouškům a zákazníkům za trpělivost a konstruktivní kritiku zpětnou vazbu a my můžeme jenom dodat, že nejenže doufáme, že budou brzy následovat další updaty, ale my si toho uvidíme, že bychom se do konce roku měli dočkat dalších rozšíření a oprav jejich kompletní seznam najdete nejen v recenzi, ale i v příslušní novince u nás na webu, tak snad se nakonec povede z Dakar Desert vykřesat to, v co jsme na začátku doufali. Další zpráva opět nebude příliš veselá, naopak trochu znepokojivá. Na začátku října jsme psali o tom, že studio Zaum, autoři Disco Elysia, se rozpadlo, ale ne nikoli v to studio jako takový Velký Británie, ale takový ten původní kulturní spolek nebo združení, stejnojmený Zaum, který působí v Estonsku. Oznamoval to jeho předseda Martin Luiga, ale současně s tím, tak trochu mimo děk, řekl, že z toho videoherního studia, ze Zaum studia, odešel Robert Kurvic, což je auto tedy Disco, disco Elysium, scenáriska Helen Hinper a taky výtvarník nebo art director Alexander Rostov. Od té chvíle, kdy to Martin liga zmínil a pak to potvrdili, minimálně Rostov s Hinper, tak se hráči ptají, proč přicházely nějaký náznaky, že je to pravděpodobně kvůli neschodům s vedením, že tam pravděpodobně hrajou roli nějaký odlišný vize toho, jak by třeba mělo vypadat pokračování, případně nějaký peníze. No a ačkoliv neznáme pořád odpověď na tu otázku, co se vlastně děje, tak jsme se asi si přiblížili k tomu to přeci jenom nakonec nějak zjistit, protože o necelý měsíc později, jak si všiml magazín Tech News Space, žaluje Robert Kurvic studio Zaum nebo společnost Zaum Info, tedy Tech News Space, čerpali přímo z estonského listu Rigi Tatia. Ovšem, ten odkaz, který poskytují a který pak všechny média tak nějak jako převzali automaticky, tak ten vede do prázdna. Ten v tuhle chvíli nevede, má to i pravděpodobně nějaký seznam, buď žalob, žalob nebo nějakého článku, kterým se píše o té žalobě, ale ten, ten odkaz jednoduše nefunguje. Nicméně Martin Luiga to na svém Twitteru sdílel a vzhledem k tomu, že on má velice blízko tomu, jak Zaum funguje nebo fungovalo, tak hráči nepochybují nad tím, že ta žaloba skutečně od Kurvice míří. On má žalovat Zaum Studio prostřednictvím svojí jiné firmy, která se jmenuje Telomer a to slyšení první má být naplánovaný už na polovinu příštího listopadu. Ovšem, tím, jak ta situace se nám vrátila, nebo ten incident se vrátil a připomněl se to s tou uh, aktualizací, tak uh, je určitě na místě zahrnout do toho nějaký, ne snad poznatky nový, ale spíš takový určující, takový věci, které trochu rozklíčují ten pohled, uh, pohled na to, uh, kdo koho vlastně žaluje, proč a jakou roli v tom právě jednotlivé strany hrajou. Tak uh, jak jsem zmínil, na začátku stál ten kulturní spolek ZAUM, který vznikl v Estonsku a jeho součástí, nebo uh, jeho členy byl i Robert Kurvic, uh, Helen Hentper a samozřejmě Alexander Rostov. Když uh, se rozhodli, že budou jako tvořit něco jiného, než že budou prostě uh, se, se, družit kolem nějakých básní nebo kolem nějakých literárních děl, děl, tak založili Zaum Studio v Estonsku. Ovšem po několika měsících se Kurvic a další rozhodli odstěhovat do Velké Británie a tam vlastně založili uh, k tomu studiu v tom Estonsku de facto pobočku, kdybych to řekl takhle zjednodušeně, v Londýně, pojmenovali Zaum London, ta je teďka v likvidaci, což ale není nic jako neobvyklého, protože že nad rámec toho Zaum London ještě vznikl Zaum UK. A Zaum UK je vlastně to místo, který formálně vedlo vývoj hry Disco Elysium. Ale Zaum UK už nezaložil Robert Kurvic, ale jeden z jeho kolegů a přátel, v tuhle chvíli už asi teda bývalých přátel, Kaur Kender. Ten je ředitelem Zaum UK a je to vlastně ředitel společnosti, která vlastní licenci na Disco Elysium. Tedy něco, co sice duševně Patří Robertu Kurvicovi, ale právně zůstalo v tom, v tom studiu Zaum UK a vlastně kurvic, když odešel nebo když byl odejít společně s dalšíma, tak tu licenci sebou si nevzali. Ta prostě patří té společnosti a to je asi jablko toho aktuálního sváru. Je nutný ještě na konto Kaura Kendra. Říct, že to není nějaký jako biznismen, který by se tam někde objevil a prostě vzal jim celý ten nápad. Oni se údajně znají jako dlouhou dobu, byli vlastně jako součástí toho spolku, jsou tudíž na stejné úrovni ve smyslu nějakého svého zapojení, ale Kaur Kendr v tom sporu v úvozovkách má tu smůlu, že byl ten, kdo zánil peníze a kdo vlastně měl nějakým způsobem přesvědčovat ty ostatní, včetně Roberta Kurvice, aby z toho udělali hru. Takže teď se možná, a teď už jenom fabuluju, cítí být jako právoplatný majitelem té značky, protože ji přivedl v život ve smyslu toho svého jako tlaku a ve smyslu toho svého zájmu z ní tu videohru udělat. A z druhé strany zase asi přichází ten tlak Roberta Kurvice, co by autora té myšlenky a té hry jako takový, že zase možná on má na to právo. A říkám, s největší pravděpodobností, by to, to nevíme přesně, tak jde o tohle, aby Robert Kurvic získal pro sebe vlastní, řekněme, licenci na Disco Elysium a třeba mohl pokračovat na tý dvojice. A konečně teď začalo dávat smysl to, co říkal ten Martin Luiga na úplném začátku té celé kauzy, kdy on říkal, bez na to, že vlastně mluvil o odchodu, o rozpadu zám um, jako toho spolku, tak řekl, že to s tím pokračováním paradoxně vypadá docela svít. Říkal docela sladce. A teď to dává smysl, protože už v té době měl Robert Kurvic mít zájem nabídnout nějaký peníze vlastně uh, svýmu kolegovi Bejvalýmu a studiu, ve kterým pracoval, aby tu licenci pro sebe získal. Ale, a možná to taky vysvětluje, proč zaum před časem mluvil o tom, že bude dělat něco jiného. Myslím, to studio. Přesně tak, nějakou sci-fi hru. Protože pokud má být tato značka v nějakém takovémhle právním ohrožení, umím si představit, že by to asi nechtěli uh, hned lepit nějakým pokračováním, kdyby se mohlo stát, že do toho zasáhne soud a něco třeba zruší. Takže konečně to už dostává nějaký smysl. Konečně už do toho trochu vidíme. A budeme sledovat ten soud. Určitě. Uh, u koho ta značka zůstane a kdo se případně bude starat o to pokračování. Další novinka patří filmový adaptaci. Metal Gear či Metal Gear Solid, chcete-li, to je jeden z projektů, který je v přípravě opravdu dlouho. Navzdory tomu, ti, kteří by mu měli být vůbec nejblíž, říkají, že se fanoušci nemusí obávat, že pořád se s tím snímkem počítá. Naposledy se na jeho konto vyjádřil jeden z nejpovolenějších herec Oscar Isaac, který řekl magazínu comicbook.com, že pořád chtějí tuhle tu věc udělat, aby se jí povedlo realizovat. Věří, že tenhle ta filmová adaptace má podle obrovský potenciál, je to neuvěřitelná hra, jeho nejoblíbenější říká, hmm. čímž jenom potrhuje tu skutečnost, že by si samozřejmě rád střihl nadále tu hlavní roli. No a kromě toho víme, že i zamýšlený režisér Jordan Vogt Roberts pořád by měl na tomto projektu pracovat, přestože se nám skutečně v těch posledních měsících nedostává dalších podrobností. Hmm. Všechno ostatní, co bychom teďka mohli přidat, by byla jenom rekapitulace hmm. novinek z uplynulých měsíců, takže vám vřele doporučujeme najít si tohleto téma u nás na webu, kde jsme se mu opakovaně věnovali jak kde můžete naštudovat i to, kdy se o tom filmu začalo mluvit vůbec poprvé, kolikrát byl resuscitovaný a kolik dlouhých let se vlastně pracuje na té aktuální verzi, se kterou to vypadalo dlouho, dlouho velmi dobře, ale přeci jenom to čekání se nám taky pořád natahuje. No a abych já těch špatných zpráv neměl málo, tak ta další se týká Blizzardu a hry Diablo Immortal. Dávám stranu skutečnost, že Diablo Immortal bylo pod tvrdou palbou kritiky v podstatě od dne svého uvedení, od minuty svého uvedení kvůli těm pay-to-win prvkům, který ale možná v hlavách vývářů z Bizardu nebyly tak pay to win. Do toho se vůbec nechci nořit. Přesto se o to znova otřem, vzhledem k tomu, že jablkem sváru nebo nějakým důvodem k tomu, že se opět snáší na hlavu Blizzardu kritika, jsou zase ty gemy, ty, ty drahokamy, které vlastně fungují jako určitý modifikátor vaší výbavy a dávají vám nějaký extra statistiky nebo spe Schopnosti navíc. Ten, o který jde teď, ten Drahokam se jmenuje Blessing of the Worthy. Je to legendární, zase velice nesnadno získatelný různě z těch truhel, který vám můžou vypadnout a taky nemusej. Případně bylo možné si koupit tenhle ten legendární gem skrz různý vylepšení i v těch balíčcích, které jdou koupit, přímo za skutečný peníze, přímo v tom obchodě. byť jste jich museli koupit několik a tím levelováním jste se v rámci tohohle toho legendárního gemu nedostali na tu pátou vyšší úroveň ale pouze čtvrtou. Přesto spoustu hráčů utratilo 160 dolarů, alespoň podle reakcí, které přicházejí v různých komentářích a na sociálních sítích, asi 160 dolarů právě proto, aby se alespoň na ten čtvrtý level s tímhle s tím gemem dostali. Ptáte se, proč? Proč si někdo kupuje nějaký podělený drahokam v nějaký videohře za nějaký 4000 korun? Ten důvod byl ten, že tenhle ten gem vám měl dát 20% šanci po vlastním zásahu, pokud jste od někoho utržili zásah, udělit někomu úder odpovídající 12 až 28% vašeho maximálního množství zdraví, vašeho, vašeho maximálního množství HPček. A vzhledem k tomu, že tam jsou klásy jako třeba barbaři, který mají HPček hodně, protože jsou tankové a nechávají samozřejmě na sebe strhávat mnoho útoků, tak už to vypadalo jako docela solidní blow. Umět dát prostě skoro třetinu hodnoty svého vlastního maxima zdraví někomu, to už prostě mohlo pořádně v nějakým PvPčku s někým podsuchat. Jenomže... Problém je ten, že Blizzard podle svých slov učinil chybu. V popisku toho gemu byl bug a upravili to na to, že to množství těch toho, toho damage, 28 nebo 12 až 28 se nepočítá z maximálního množství vašeho zdraví, ale ze současného počtu HP, který v tuhle chvíli máte. A to už je samozřejmě mnohdy násobně nižší číslo, protože to můžete třeba použít, až když máte prostě úplně minimum HP, navíc jsou tam jsou nějaké schopnosti, kdy ti dovolují bez smrti bojovat s jedním HP. Takže by si udělal 28 damage, to by bylo úplně super. A hráčům se to nelíbí, protože než došlo k té změně toho popisku, tak utratili ty peníze a vlastně to vyjádření ze strany Blizzardu přišlo tak jako letmo a bylo to pouze na Redditu nebo myslím na sociálních sítích. případně, možná se to objevilo i v oficiálním fóru, ale ta, jako to sdělení, to prostě bylo takový jako, ha, udělali jsme chybu, tak pardon, v příštím update to napravíme, moc děkujeme za to, že jste nám to nahlašovali, jo, vážíme si vaši trpělivosti při řešení tohohle z toho problému, zaměříme se na to, jo, ale prostě nějaký slovo o kompenzaci, jo, chycení se za nos, nebo prostě něco nepřišlo a to hráče samozřejmě zase po nějaké době relativního klidu dost naštval. Tak si dávajte pozor, protože ne všechno, co je vytesáno do kamene, je vlastně pravda. Já tu mám teďka nějaký neoficiální informace. Upozorňuji na to hned raději takhle z kraje, abyste byli schopni dobře odlišit, že teďka se nebudeme bavit o ničem, co nám tlumočí přímo vývojáři nebo vydavatel, ale že se dostáváme na takový ten poměrně tenký let spekulací, dohadů a doměnek, případně nějakých údajných zaručených zpráv, které ale pochází ze zdrojů ještě nikdo není ochotný jmenovat. Řeč bude o hře Star Wars Eclipse. To je titul od studia Quantic Dream, francouzského týmu, který nám dal celou řadu výpravných, cinematických titulů. No a teďka pracuje na tom výletu do vesmíru hvězdných válek. A údajně ta hra představí nějakou úplně novou důležitou rasu, žádnou podružnou, protože já, když jsem viděl nejprve ten titulek, tak jsem si říkal, nová rasa, no tak to chodí pomalu skoro s každým příběhem, Přesně. s každým titulem. To zase není úplně taková velká událost, protože ten vesmír se rozšiřuje neustále, ale docela zajímavá je i informace, že by ten titul měl být zaměřený na nějaký politický konflikt primárně, tedy ne třeba válka v hlavní roli, jak to u videoher často bývá. Odkud vlastně ta zpráva tentokrát pochází? S těma těma neověřenýma informacema přichází pořád Sacred Symbols a tlumočil je jeden z jeho moderátorů, Colin Moriarty, který říká, tato hra navíc pokud on může soudit z těch informací, které má k dispozici, je pořád na začátku té produkce. To je jedno z infozornění, který se týká vlastně všeho, o čem teďka si budeme povídat. Dál jsme se dočkali jistého upřesnění, že společně tenhle ten projekt a scénář pro něm píšou David Cage a Adam William. A Colin Moriarty říká, že hlavní postava by se údajně měla jmenovat Sara měla by to být vedoucí postava a zároveň by měla mít nějakou významnou dominantní roli i v tom příběhu a v tom vesmíru. Popisují jako nějakou atletickou ženu okolo třicítky, která má být právě členkou této nové rasy nějakých humanoidů. Mají to být další, má to být další druh připomínající tedy člověka. A tato frakce, či strana, či civilizace se má jmenovat za ránové, nebo tak si mají říkat, má to být nějaká nová civilizace, Dobře. tak uvidíme, co nás čeká. Pokud by vás zajímaly další detaily, můžete zamířit přímo k tomuto tomu pořadu a tam najdete nějaký další detaily a špičky, případně možná u nás na webu, protože ještě chystáme nějaký článek. Moje další zpráva není příliš dlouhá. Pokud jste nebyli na konci minulého týdne někde v přírodě a nebyli jste offline, tak jste asi zaregistrovali, že se přiblížilo konečně vydání PC verze The Legacy of Thieves Collection tedy Uncharted 4 a Uncharted Lost Legacy, ta verze, která vyšla na začátku roku v PS5 vylepšený verzi, tak teď konečně tady na PC. -ku. A šlo to určitě ruku v ruce s vyjádřením vývářů z Naughty Dog, že vidí smysl v segmentu PC, že to pro ně byl takový určující moment vydat PC verzi takovýhle hry a že skutečně to zajímá a že chápou, že tudy ten vývoj nebo nějaký trend společnosti Sony jde a oni budou kráčet stejnou cestou. Jenom že po víkendu, tedy tom prvním víkendu, kdy se ta hra mohla hrát, přichází sice z neoficiálních kanálů, ale velice dobrých kanálů, špatné informace o stavu nebo prostě o počtu aktivních hráčů nebo hráčů, kteří si tuhle kolekci zahráli. Mířím tím samozřejmě na Steam DB, který ale vychází prostě z oficiálních metrik z týmu, takže ty data nemusíme nějak spochybňovat. A ty hovoří o tom, že v maximu, tedy v tom píku, v tedy tom největším množství hráčů jich bylo v přímo ve hře, nebo přímo v této kolekci 10 851. Bez kontextu by nám to žádný jako výsledky nedalo, tak já doplním, že tou v podstatě jako druhou nejhorší hrou od společnosti Sony, která byla na PS5 nebo na PS4 a vyšla na PC, bylo Days Gone, ale to mělo 27 tisíc, to maximum za první, za první víkend. Pak God of War, pardon, pak Horizon Zero Dawn, to měl 56 tisíc, Spider-Man 66 tisíc a God of War 73 tisíc. A samozřejmě my neznáme teďka žádný vyjádření Naughty Dog, ani Sony, pravděpodobně se k takovému tématu asi příliš vyjadřovat nebudou, ale můžeme si položit otázku, proč tomu tak je. Těch důvodů můžeme hned několik, ten první je třeba ten, že vlastně tady Uncharted přichází se čtvrtým dílem a Uh, už se i řešilo to, proč třeba ty první tři díly nevyšly. Uh, to je zase dáno kvůli tomu, že prostě už nejsou možná tak dobrý pro PC hráče a museli by v nich učinit spoustu změn. Ale faktem prostě je, že PC hráči potenciálně Uncharted jako neznají a nemají šanci zjistit ve čtvrtém díle, o čem to tak jako je. A ten spin možná není tak lákavý. Tak to je možná jeden důvod. A druhý je ten, že, a to jste si určitě všimli na Vortexu, prostě vychází strašně her a hráči jsou plně saturovaní, uh, ani neví pomalu, co mají hrát, tak si třeba nevybrali tuhle záležitost. Ale přesto to číslo je takový jako zajímavý a je to možná jako první číselný neúspěch, řekněme trošku, tohohle z toho projektu společnosti Sony dávat na PC svoje hry. Přestože remakeu Silent Hillu 2 jsme se věnovali už ve čtvrtečním samotným souhrnu, který vycházel z toho nočního speciálního streamu Konami, kde se tenhle ten japonský vydavatel věnoval Silent Hillu obecně a hned několika projektům. Přestože jsme se pak znovu k remakeu druhýho dílu vraceli v pátečním klasickým novinkovém souhrnu, kde jsme řešili nějaký dozvuky, tak tu mám další nějaký extra informace, který přichází jako do vysvětlení k tomu samotnému oznámení a některým jeho vlastní. Nejsou to úplně mega zprávy, nějaký dlouhý povídání. Jsou to tři takové bloky, ale každá ta věc sama o sobě, přestože není nijak rozsáhlá, tak stojí za pozornost. Ta první část té zprávy se týká toho. Jak je vlastně Silent Hill 2 daleko? A už z toho, že jsme se mě dověděli, že by měl být příštím roce, lze lecos usuzovat. Přesto prezident polského studia Bluebird Team upřesnil, že skutečně už výváři dosáhli toho posledního finálního stádia vývoje, kde se ladí všechno, opravuje, polišuje, tak aby to všechno dorazilo a bylo to krásné. Možná zajímavější ano. informace v rámci jednoho nepříliš dlouhého souvětí se ale skrývá v tom, kdy vlastně autoři, tohohle toho polského týmu začali na hře pracovat. A bylo to v roce 2019, mm -hmm. tudíž si můžeme udělat alespoň trošku představu, kolik času zabere přepracovat takovýhle letitej, klasický survival horror. Konec konců není, myslím, od věci zadívat se taky do archívu, zatoulat se na nejrůznější místa internetem, kde se v posledních letech psalo o tom, že by v Bluebru mohl vznikat právě tenhle ten projekt a jak se k tomu v těch uplynulých měsících a letech Piotr Babienu vyjadřoval a jak to pro něj a asi i jeho kolegy muselo být samozřejmě obtížný nevyzvonit tu zprávu, která je nepochybně těšila a museli jako předstírat, že vlastně no máme tady nějaký partnerský s Konami, ale Bůh ví, na čem pracujeme. Ta další část, ta se pochopitelně toho remakeu taky týká, nicméně budeme se vracet k té původní hře, protože se ozval původní překladatel Silent Hill 2 z japonštiny do angličtiny, který nejprve vlastně prozradil, že ten projekt byl tak tajný, že ani on o něm nevěděl. Možná někdo by si mohl položit otázku, no tak dobře, tak. Nebylo potřeba třeba tu hru znovu překládat, nebyl možná tak důležitým členem toho týmu. Z nějakého důvodu prostě Konami nemělo pocit, že by se mu mělo ozvat. Jenže jak se brzo v rámci těch tweetů a nějakých následných vyjádření pro nejrůznější média ukázalo, právě tento ten překladatel s tím má trochu problém, protože on pokračoval v tom smyslu, že mu to vlastně líto, nebo ho možná spíš štve, že je to znovu, kdy vlastně Konami, co by vydavatel, co by majitel té značky, může využít tu hru a může tedy využít jeho práci, aniž by on z toho něco měl aniž by něco získal. Byť není určitě jediný, tak to hmm. prostě je. A zároveň si tak trošku přisadila, řekl, a já, když se tady vozvu na Twitteru, na internetu, tak určitě se nepřidají ke mně 10 tisíce nebo 100 tisíce lidí, kteří by mi jako pomohli tuhle tu zprávu šířit, abych se něčeho jako domohl. No a protože celkem logicky ta zpráva tím, že byla jako taková trochu, jako, jak bych to řekl, Taková jako emotivní a bylo tam cítit okay. nějaká křivda, dejme tomu, na jeho straně, tak spousta lidí možná jako cítila potřebu vysvětlit, proč si myslí, že by si zasloužil víc než nějaký kredit, že by si zasloužil prostě třeba nějakou dodatečnou odměnu. No on v těch navazujících rozhovorech vysvětloval, že protože nevznikal žádný japonský dubbing, tak ten anglický dubbing pro Silent 2 byl vlastně ten výchozí a on, že byl ten člověk, který přeložil každé jedno slovo celé té hry, toho původního Silent dvojice, 2, že neexistovaly žádný další překladatele, že ten celý překlad byla jenom jeho práce a že nezůstalo jenom u toho překládání, protože on se měl Podílet i na režii všech voiceoverů a dokonce měl údajně režírovat i ty dramatické herecké výkony pro ty CGI scény. To všechno dohromady, pravděpodobně podle jeho přesvědčení, je takový vklad. Že se cítí být asi povolán k tomu, aby Konami mu se mu nějak revanžovalo hmm. i v případě toho remakeu. Já to na tomto místě nechci vůbec taky nějak to hodnotit, nechtěl, taky. protože novinkový souhrn na toto příliš jako nehodí. Nicméně byla to docela zajímavá událost, která se toho oznámení taky týkala. No a pak je tady ještě jedna taková jako krátká věcička, která se primárně netýká toho remakeu, týká se té tý původní hry, ale pro remake by potenciálně mohla být taky důležitá. Týká se vlastně té nejhlubší historie, protože fanoušci Silent Hillu dlouho spekulovali, O tom, že v té první pověstné scéně na těch veřejných toaletách, na tom parkovišti, na tom odpočívadle, James, který se dívá do zrcadla, určitě si ty diváci tu scénu dobře vybavíš, možná věřila komunita, se nedívá do zrcadla sám na sebe ale přes to zrcadlo se dívá na nás. Tedy ne skrz něj, ale přes náš odraz, který v tom zrcadle samozřejmě není vidět, protože my vidíme Jamesovi do tváře ze zadu právě skrz ten odraz. A to byla taková jako teorie, která se dlouho řešila. Různě se ten obraz zesvětloval, kam ty jeho oči směřují. Počítal se s tím, že ta grafika nebyla tak vymakaná a co to vlastně může znamenat, že jako on kouká na nás. Takovýchhle urban legends nebo takovýchhle mýtů je samozřejmě ve videohrách spousta a strašně vtipný je, že se vrší rok za rokem, přibývají další důkazy, další teorie, různě se to ohýba, nachází se nejrůznější vodítka, nikdo nic neví jistě, až ve chvíli kdy přijde prostě nějaký vývář a řekne, že to je úplná blbost. Jako v tomto případě Masahiro Ito, který to nevydržel a na Twitteru napsal, jo, tohle jsem viděl, to se řeší, je to úplně nesmysl, James se v tom zrcadle na hráče nedívá, nedávalo by to žádný smysl, do toho městečka přijel hledat svou ženu a vy s tím nemáte vůbec co dělat. Ten důvod, proč se to samozřejmě řeší, je i ten remake, protože hráči věřili, že třeba ten pohled, že se bude lepší reflektovat grafice, v té grafice, jasně. nebo že ten remake jako na to odpoví, ale je to vtipný, že Masahiro i to je zapojený do toho remakeu, takže si možná tu otázku položili, možná Bluebird mu ji položil a prostě ani Masahiro to v této verzi to nepodpoří, ani Já. ten remake to pravděpodobně no akcentovat nebude. Přesně. <laughs> je to prostě jenom hra, nekouká na vás. Tak. Tečko. <laughs> Dobrá, tak pojďme ke Call of Duty Modern Warfare 2. Uh, vydali jsme recenzi textovou, chystáme pro vás i video recenzi a teďka se vracíme k téhle hře ještě skrz nějaké aktuality. Uh, ta první věc, a mohli jste to vidět částečně i v tom našem streamu, je něco, co hráče velmi zaujalo v tom pozitivním slova smyslu, a to je podobnost té mise v Amsterdamu uh, se skutečným Amsterdamem. Uh, hráči, kteří uh, si to zahráli, nebo to třeba viděli na videích, tak o tom začali psát, tweetovat, jak to vypadá fakt realisticky, opravdu se ta grafika dokázala posunout i v Call of Duty na úroveň doslova fotorealismu, že ty první okamžiky, když se tak jako rozetmí ta kamera, je tam vidět ten kanál, že jo, ty lidi, kteří tam chodí, tak že to fakt působí skoro jako nějaký skutečný záběr. A Naká to schvaluje. A Naká to schvaluje přesně. Tak samozřejmě to prostě jako vyvolalo takovou jako debatu a diskuzi. na Twitteru se tady objevily ty prostě videa s extatickými nějakýma výkřikama. Ale pak samozřejmě byly takové určité jako žádosti, jestli jako náhodou třeba někdo tady, kdo na tom Twitteru je a sleduje ty zprávy, jako nebydlí v tom Amsterdamu a nemohl by tam mít s kamerou a podívat se, případně natočit něco podobného, aby jsme to jako mohli ještě líp porovnat. No a to se skutečně stalo takovýhle video, a asi ne jedno, ale na Twitteru koluje zejména to jedno, tak kdo si natočil a vlastně používá ty podobné úhly nebo podobně to tam snímá, jako to snímá vlastně ta vaše kamera, že toho, za koho hrajete v téhle misi. A vypadá to, vypadá to fakt dobře, ale co mě zaujalo možná víc, než ten obraz, tak byl ten zvuk, který vlastně jako použili autoři té hry, samozřejmě ambientní, pravděpodobně tedy lokální nahraj na tom místě a když tam ten člověk s tou skutečnou kamerou, s mobilem byl a natočil to, tak je to stejný takový šrumec, tak to mi vlastně přišlo super. Ale když hráči pátraj, tak většinou do dopátrají a něco ještě zjistějí a zjistili, že narrative director Call of Duty Modern Warfare 2, Jeffrey Keith Negus, byl on sám, kdo 22. října na svůj Twitter uh, poslal krátký video, který začíná natočeným mobilem v Amsterdamu, který začíná vlastně jako ta mise. Takže vidět, že tam byl, nepochybně s tím týmem, hledal tam nějaký reference a podobně, a už v té době si natočil část v úvozovkách té mise, kterou pak teda sdílel s fanouškou. A tak to mi přijde docela fajn. Ty další zprávy, ty už nejsou tak úplně zase veselí, nevím, co to dneska se mnou je, že mám takový, samý, uh, takový samý jako nepříjemnosti, ale uh, co je důležité, pokud hrajete nebo chcete hrát, Modern Warfare 2 na PC a neplánujete hrát multiplayer, takže chcete hrát jenom tu kampaň, tak vás musím upozornit, že na PC potřebujete always online prostě připojení. Vždycky ten počítač musí být online. Když se ukázalo, že ta hra nevíde jenom na Battle.netu, ale nebo v Blizzard aplikaci, ale i na Steamu, tak hráči mysleli, že když bude Steam offline, že to prostě bude hrát offline. Ne. Když tu kampaň pustíte, tak i ta kampaň si sáhne prostě k ověření na servery Call of Duty, a to znamená, že pokud ty servery třeba budou z nějakého důvodu schozený někdy v budoucnu, tak do té kampaně nebude to mít přístup. Prostě nebudete mít ten offlineový uh, zážitek a to je něco, co samozřejmě se hráčům nelíbí. Prostě označují tenhle ten postup za protizákaznický. No a poslední věc, ta se týká padání hry. Hra padá nejen na PC, i na konzolích. Uh, četl jsem nějaké reporty i o PlayStationu, i o Xboxu, takže ty strany si nemají být co dlužný, a na PC to padá taky. Uh, různě v různých částech misí, například ve dvojce, v té v druhé, uh, tam to padá hodně lidem, tak prostě ta hra krešne krešne do dashboardu nebo do Windows, pokud hrajete na PC. A to je zase něco, co se jako hráčům nelíbí. objevují se takový ty zaručený postupy, jak takovýhle pády odstranit nebo jim předejít. Takže samozřejmě za úplně se třikrát, to, přesně za úplňku se třikrát otočit se svojí konzolí někde venku kolem stromu a pak prostě vzývat pohanský bohy. To asi spíš nefunguje. Různý restarty někdo radí, někdo radí něco štelovat na PC, nějaký ovladač a tak dále. Výváři se k tomu nevyjádřili, nepochybně to odstraní oni nějakým updatem, ale zatím tu informaci od nich nemáme. No a teď mám na závěr jednu korekci, protože nás Amsterdam nenaspívala. Anka, no, jak jsem vás chtěl mystifikovat. To byla čáková, ne? No, to byla no, já, jsem to, tak já jsem pak, jako, já jsem pak jako přemýšlel, když jsem jako mluvil, říkám, tak to je blbost, tak to už říkat nebudu, ale nakonec jo, já vím, no. Já, já mě to bylo já, já to třeba vůbec nevěděl, <laughs> ale tak teď jsem si zase rozšířil obzory a to jsem ani nemusel vyrazit do Amsterdamu. Uvidíte, jak nám Call of Duty pomohlo, protože jsem nežil v tomto trapném trapným bludu a prostě kdybych z ničeho nic potkal na večírku Anuka, Anoka. a Ilonu Čákovou, tak, bys tak bych, tak Aněka za její písničku Amsterdam. No, bych se nezeptal z ničeho nic, Anika, tak co? Hrála jste Call of Duty? Jste koukala, co? Přesně. No, ona by nevěděla. Hrála ho samozřejmě, ale vůbec mi nepokopla tu narážku. No nic, pojďme na další téma. Budeme se věnovat God of War, konkrétně samozřejmě Ragnaroku. Řeší se frame rate, na konzoli PlayStation 5. Hodně se ale řeší taky P4 a podoba na této tý starší konzoli Oso od Sony. Nicméně, ty samotné debaty o tom frame rateu samozřejmě nepřišly jen tak z ničeho nic, mm. čista jasná. Pochopitelně ve světle těch událostí okolo PlayTail Requiem a Gotham Knights hráči jsou velice zvědaví na každý nový velký titul a právě i jeho možnosti, jestli nabídne různý grafické režimy na konzolích a tak dále. Nemá smysl to dlouho obcházet, pravděpodobně jste už tu zprávu zaznamenali během víkendu. Zkrátka, a dobře, u na roku, zdá se papírově, bude všechno v pořádku, na výběr bude hned několik grafických režimů a ještě s ohledem na to, jestli vaše televize podporuje či monitor VRR, taky potenciálně může být ještě víc. Ty dva jsou základní, ten jeden upřednostňuje rozlišení, potom hra poběží v rozlišení 4K a ve 30 snímcích za sekundu, ten druhý upřednostňuje výkon, jak už to tak bývá, a cílí na 60 snímků za sekundu. Pokud ale disponujete VRR s obrazovačem, tak se můžete těšit na alternativní dva režimy, kdy ten upřednostňující rozlišení nabídne pořád rozlišení 4K, ale už 40 snímků za sekundu. Mm -hmm. A ten upřednostňující výkon bude cílit dokonce na 120 snímků za sekundu, což mi přijde docela super. Tolik tedy k tomu frame rateu samozřejmě nějaký podrobné testy určitě přijdou. Ta druhá část ta se týká právě těch odlišností na novým a starším PlayStationu. A na tohleto téma se vyjádřil v rozhovoru pro magazín Eurogamer animation director Bruno Velasquez a některý hráče, pravda, tím svým povídáním trošičku překvapil, zaskočil, ale nemyslím nutně nijak špatně. On totiž řekl, že cílem Ragnaroku nebo cílem vývojářů při práci na Ragnaroku primárně bylo udělat tu nejlepší možnou P4 hru. A ty funkce navíc, který přinese verze pro PS5, mají být podle něj jakousi třešínkou na dortu. Taky říká, že od začátku věděli, že God of War Ragnarok bude P4 hrou a chtěli podpořit ty svý stávající hráče a stávající fanoušky, kteří pořád zůstávají věrný této konzoli a zatím neupgradeovali. Tohle prohlášení si myslím, přestože může vyznívat celá banálně, je důležitý i z toho důvodu, že opakovaně se nám v případě těch cross first party her od Sony objevovaly takové spekulace, jestli náhodou Sony dodatečně nenutila to, či ono studio, hmm. aby přišla i s tou verzí pro tu starší konzoli. Ale on k tomu říká, máme spoustu lidí, kteří si tu hru užili na P4, takže od začátku jsme věděli, že to bude P4 hra. No a pak mluví pochopitelně o té PS5 verzi, o věcech, jako je haptická zpětná vazba, 3D audio, vyšší frame rate, lepší grafika nebo obecně vyšší kvalita textur. Tohle všechno je to, s čím PS5 verze přichází. On sám říká: Samozřejmě, na PS5 to bude ta nejlepší možná verze, nejlepší možný způsob, jak si God of War Ragnarok užít, ale P4 verze pořád bude jedna z těch her, která se snaží získat z konzole P4 absolutní maximum a to je údajně konec konců i něco, co pomohlo vývojářům stanovit si nějaký jejich vlastní cíle nebo předsevzetí, když na tomto titulu začali pracovat. Další novinka se týká české hry Lords of Villains, která vyšla 30. září na Steamu v Early Accessu a teď vývojář Michal Roch ze Lords and Villains. End uh, Villains, co jsem řekl, off, mm. a omlouvám se, Lords End Villains, ano, tak uh, abychom se vrátili 30. září na Steamu, jasně, a teď vývojář Michal Roch společně se studiem Honestly games, uh, games oznamujou, že tato hra už konečně blíží do plného vydání a stane se tak 10. listopadu, to znamená už opravdu za několik dní. Hráči se v této hře dostanou do 14. století, z hráče se pak stane takový soudní vykonavatel, který dohlíží na panství a zpravuje majetek svého pána, to znamená, že jde částečně o strategii a částečně o simulátor, hodně tahle hra sází na procedurálně generovaný obsah, ale má komplexní umělou inteligenci, která například umí mezi sebou navazovat nějaký vztahy, taky vlastně přichází s určitým emocionálním dopadem na toho hráče skrz ten pohled na ty jednotlivé rodiny, které v tom panství žijou, a tu šlechtu, která tam tak jako tím proplouvá, takže určitě má člověk vlastně jako pocit, že se stává součástí tohohle toho celého, řekněme, společenství nebo nějaký takovýhle velký rozšířený rodiny. V té hře je samozřejmě taky zemědělství, více než 20 povolání, můžete řešit zvířata, starání se o ně, roční období, to jsou všechno věci, které jsou samozřejmě součástí téhle z té hry nebo toho simulačního režimu. Až ta plná verze vyjde, tak přinese další mechanismy, další věci, jako jsou například daně nebo logistika obchodu, interakce mezi těma jednotlivými postavama, nějaký opoziční systém, takže může třeba přijít nějaká rolnická nebo rolnický povstání nebo nějaký šlechtický převrat třeba. Taky můžete mít špehy, který budou snažit zjistit nějaké informace o vašich souputnících a tak dále, tak dále, že ta hra opravdu slibuje být poměrně bohatá. Našince určitě potěší, že ta hra je i česky k dispozici, to už teda od toho 30. září, včetně tedy i angličtiny, ale s tím plným vydáním dorazí i němčina, francouzština, ruština nebo taky zjednodušená čínština. Přibudou achievementy nebo třeba nový uživatelský rozhraní. Na této hře pracuje Michal Roch od roku 2017. Na začátku to měl být takový jako večerní projekt. Projekt, který se tak jako pro radost udělá, ale uh, jak rostly ty ambice a rostla mu ta hra pod rukama, tak z toho teda udělal takovýhle komerční projekt. Uh, navíc hnal vydavatele, uh, tím je společnost Fulcrum, dřív 1 C entertainment, která tomu dává tedy i takový punc, jako toho, že skutečně se jedná o projekt uh, komerčního rázu. Uh, sám říkal v minulosti, že se inspiroval hrama jako Rimworld nebo třeba Prison Architect, čemuž odpovídá taková trochu jednodušší grafika, ale určitě zase tomu odpovídají i ty komplexní systémy, který zatím stojí. Co, co je taky důležité říct, tak teď když si tu hru pořídíte, tak teď vás bude stát bez centu 20 eur. Ale až ta hra dorazí, až vyjde a vlastně už se to stane 28. října, pardon, takže akce končí 27. října, tak už vás ta hra bude stát ještě o 5 euro víc. Takže pokud vás zajímá, podívejte se na videa, podívejte se na screenshoty, přečtěte si nějaký další popisky, které k té hře k dispozici jsou a sami rozhodněte, jestli vás tahle hra zajímá. Zatím má velmi kladné hodnocení z 287 recenzí, má 83% kladných hodnocení, což si myslím, že je docela už dobrá vizitka. V další novince mrkneme na Steam, protože jak to tak vypadá, na Steamu se povedlo zbořit a překonat další rekord, tentokrát souběžně přihlášených hráčů, kterých bylo těsně před 30 milionů, což je teda neuvěřitelný číslo, pochopitelně. nový rekord, ten předchozí vrchol, byl těsně pod hranicí 30 milionů hráčů a to bylo v březnu letošního roku. Určitě vás zajímá, co se v tuto tu dobu tedy tak moc hrálo, abyste si dokázali udělat představu, z jakých čísel se nám ta výsledná sumička skládá. Tak vůbec nejhranější hrou v tomto momentě těch souběžně přihlášených hráčů byl Counter-Strike Global Counter. Offensive, víc než milion hráčů, 1,05, milionů hráčů. Druhý, na druhém místě skončila Dota 2 se 750 tisíci hráči a třetí bylo PUBG, který mělo přes 40, 440 tisíc hráčů. Ale nutně je říct, že jsme se tady celou dobu bavili o souběžně přihlášených hráčích, protože těch, kteří skutečně v tu chvíli byli v nějaké hře, těch bylo v úvozovkách jenom 8,5 milionů, hmm. což na rekord nestačilo, Aha. protože rekordem bylo bylo ne. necelých 10, 9,3 milionů uživatelů z týmu hrajících nějakou hru a tenhle ten rekord padl v pondělí 14. února, takže nenutně ruku v ruce jdou ty rekordy, takže lidí, kteří byli přihlášeni ke týmu, bylo sice nejvíc, ale přímo ve hře jich bylo o něco méně než v tom absolutoriu a dosavadním rekordu. Minulý týden jsme mluvili o tom, že výváři z Maxisu nad rámec novinek a nějakých aktualizací pro The Sims 4 mluvili taky o budoucnosti téhle té série, téhle té značky. Představili projekt REN, Odkazující na slovo renesance a de facto uh, už tedy mluvili o nějakých základních rysech a prvcích do Sims 5. A ačkoliv výváři řekli, že jsou teprve na samém začátku, tak přesto pro nás měli nějakou ukázku. To samotný už působilo trochu zvláštně, když říkali, že jsou opravdu na začátku a že ještě bude trvat docela dlouho, než se ta hra zmotní. Tak už to, že měli ukázku, bylo zajímavé a teď se k tomu přidává i skutečnost, že zvou hráče do technického testu a ten začne už zítra, 25.10. Všechno se ale odvíjí od toho, co jsme viděli na té speciální akci Maxisu. To znamená, tam jsme mohli z té nové hry nebo z toho nového projektu sledovat úpravu nějakého nábytku, případně vytváření nějakého vlastního nábytku, vytváření nějakých setů nábytku, který pak můžete sdílet s ostatníma a nebo si nějaký takový stahovat do vlastní hry. Taky tam byl ukázaný prvek možnosti stavění v nějaké skupině, že vlastně všichni se můžou nebo několik hráčů se může připojit a hrát vlastně společně Sims v tomhle stavícím módu. A to znamená spolupracovat třeba jako Minecraftu nebo v nějakých jiných takových stavících hrách. A ten důvod, proč to teďka říkám, proč to opakuju, je vlastně to, že tohle má tvořit, nebo má, to bude tvořit náplň té technické části, která se jmenuje workshop jednoduše a budete teda vytvářet nějaké nábytky, nějaké sety a bude fungovat i to sdílení, bude fungovat i to stahování a bude fungovat i ta spolupráce. Informuje o tom Tom Henderson, nicméně je to info z e-mailu, který vybraným hráčům, členům hmm. té komunity normálně došel a je tudíž vlastně věcí veřejnou. V předposlední zprávě tohoto souhrnu bych měl něco pro fanoušky Larry Croft. Měl byste spozorně a pustit si zvláštní speciální novou animaci, kterou na YouTube a na internet obecně nahrál scénárista dílu Angel of Darkness a jeho cílem tohoto scénáristy a cílem této animace je pokrýt jakýsi ztracený období, který vysvětluje, jak Lara Croft přežila události mezi The Last Revelation a těma, který navazují právě v Angel of Darkness. Tu kvalitu ten příběh, to, zda je to pro vás zajímavý, už posuďte sami, má to asi 15 minut, jmenuje se to Myth of El Hava. A tím autorem, který to napsal ten scénárista Angel of Darkness, se jmenuje Murty Scofield, přičemž na této tý animaci nepracoval sám, ale pomáhal mu s tím Ash Kaprielov a Dubbing propůjčila. Jedna z hereček, která v minulosti mluvila hlasem Larry Croft. John L. Elliot. Hmm. Poslední novinka se týká Overwatch 2 a za to není veselá zpráva. Je to spíš upozornění pro ty z vás, kdo healujete a kdo hrajete za Lucia, protože Lucio bohužel má jeden malý defekt. Byla to patrně jenom otázka času, než si hráči takovýhle věci všimnou a všechno je určitě ve spojitosti s tím, že kdo hrál Overwatch 1 a získával tam nějaký skiny nebo nějaké kosmetické věci, tak si je mohl vzít sebou do Overwatch 2 a tam je veselé využívat. A týká se to i speciálního skinu Snow Fox, právě pro postavu jménem Lucio. To je skin, který dorazil v rámci updateu Winter Wonderland už v roce 2018, takže v té hře je poměrně dlouho. A jak říkám, byla pouze otázka, času, než si to někdo jako uh, na sebe oblíkne, než s tím bude hrát a než hráči zjistí, že tenhle ten oblek, který na sebe Lucio uh, může uh, oblíct, tedy Snow Fox, uh, který je takový běloskvoucí a přichází s takovými efektama uh, takového mrazu, který vlastně kolem sebe Lucio tak jako uh, neustále uh, vyzařuje, tak uh, než se někdo všimne, že tenhle ten efekt prochází skrz zdi, jednoduše řečeno. Takže Lucio, pokud tenhle ten skin má na sobě, tak uh, prostě jednoduše je pro ostatní spatřitelný v některých těsných koridorech, kdy hmm. na namáčklej například někoho hýluje, tak vlastně ty hráči vidí, že tam ten Lucio stojí, protože vidí ten skin prostě jednoduše procházet tou texturou nebo tím, tím objektem. Uh, co je takový paradoxní, když se to teď začalo řešit, protože to bylo prostě video, ve kterém to uh, drobně je vidět, ono teda jako musíte mít trochu oči, protože Overwatch je dost rychlej a některé prostě efekty ani si neuvědomíte, že to něco může být. Takže já jsem třeba to video koukal asi třikrát, jsem pochopil, co se tam vůbec odehrává. Ale uh, je paradoxní, že teď se to řeší. you Ale někteří hráči říkají, jo, jo, to tam ale to je tam od toho bylo. 4. října. Jako, okay. to, je, to je o toho, co ta dvojka jako vyšla, to víme. Jo? Jenom prostě Blizzardu do je to jedno. Se, že, že už to bylo i v jedničce. Ne, tam, tam to asi teda nebylo podle, podle všech informací dostupnej. Čili uh, je to nahlášený, Blizzard s tím dosud nic neudělal. Ta hra je venku že jo, prostě nějakou nějakou dobu, už 20 dní, takže je otázkou, jestli přijde nějaký péč, nebo jestli i Lucio bude muset zpátky do nějakého uh, workshopu, aby ho opravili, ale tady asi půjde jenom opravdu ten skin, takže se to snad nějak vyřeší. Do té doby si nehrajte prostě že dáte svým protihráči zbytečně nějakou výhodu, nějakou informaci navíc, kterou může použít proti vám. No a co se týče informací, tak to je vlastně úplně poslední zpráva, co teda pojistím Overwatchem, ještě na to navážu, ale pokud nejste vybaveni dostatkem informací, tak taky můžete někomu naletět a to bylo nepříjemné. Vy asi ne, vy jste s tím obeznámení, protože nás sledujete, ale jsou tady tací, kteří třeba vůbec neví, že Overwatch 2 vyšla, možná neví, že Overwatch 2 je tak těsný pokračování, že de facto znegovali jedničku a s vydáním dvojky jednička přestala fungovat, to je tak to si vědět. Možná tady jsou nějaký, kteří si prostě lidi myslí, že to je pokračování, ale který je prostě za peníze stejně jako byla ta jednička a oni to nechtějí, protože hráli dlouhý roky jedničku nebo chtějí hrát tu jedničku. To je jedno, jakýkoliv důvod, ale fakt je ten, že se objevují na sociálních sítích, na Redditu jmenovitě fotky z různých obchodů, kde se prodávají fyzické kopie Overwatche jedničky pro konzole a normálně za tu cenu prostě 30, 34 dolarů, což nepůsobí dobře, vzhledem k tomu, že když si tu hru koupíte, a dáte si ji do své konzole, tak vám ta konzole nějakým způsobem řekne, Overwatch nefunguje, ale máme tady dvojku a to je bezplatná hra, free to play. Já to, nechci vidět, kolik babiček už to koupilo svým vnoučkům, a když se usmívám, tak ve skutečnosti je to takový, jako smích přes slzy, to bylo trpký zjištění. Je to tak, takže uh, pokud, prosím vás, jako jste si přáli Overwatch nebo něco takového, tak uh, rozum do hrsti. Overwatch 2 je free to play a jednička už jo, nefunguje. Ne, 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 nepište Ježíškovi o Overwatch jedničku. Přesně, to nedělejte. To by vás by se to většinou my líme, ale prostě chceme o tom informovat, protože někdo může naletět. No. Tak jsme na konci toho souhrnu. Moc krát díky za pozornost, že jste se dívali. Uvidíme se zítra, pozítří a popozítří. V pátek se neuvidíme, protože je státní svátek, je ale s tím množstvím videí, které momentálně se... máme v archivu, bych vůbec nevyučoval, že i v pátek třeba něco, co se nashromáždí za tyhle ty dny, taky objeví. Se vám o nás bude zdát a máte to. Mějte Mějte se se. hezky.